Na hlavním nádraží v Hradci Králové se tento týden otevřela nová knihovna z projektu Kniha do vaku. Každý cestující si tak může zapůjčit zdarma knihu na cesty. Projekt Kniha do vaku vznikl už před více než rokem. Je to iniciativa Městské knihovny v Mikulově. Do dnešního dne se do toho projektu zapojilo už 84 vlastně železničních stanic, potažmo knihoven v příslušných obcích. V našem regionu už máme takto vlastně 18 stanic, kde máme vlastně tento projekt uplatněný, a toto je teďka poslední stanice, která je aktuálně dělaná. Jsme rádi, že právě Městská knihovna v Hradci Králové se do toho taky zapojila. Knihu může čtenář vrátit na jakémkoliv nádraží zapojeném do projektu, nebo ji vyměnit za jinou knihu z domu. V současné době je tady zhruba 1000 titulů, některé knížky jsou ve dvou řadách. Máme tady teda knížky jak pro dospělé, beletry, detektivku, ale jsou tu knížky i pro děti. A obměňovat budeme, protože knihovna má svůj knihovní fond a je potřeba jednou za čas, jak se ty knížky půjčují, je vyřadit, a my chceme knížkám vyřazeným dát druhou šanci. Takže proto je projekt Knihovna do vlaku, takže si myslíme, že budeme pravidelně tu knihovnu kontrolovat z začátku zhruba jednou týdně, aby knihovna byla v pořádku a hlavně, aby byli cestující spokojeni. Projekt Kniha do vlaku je nekomerční, zaměřuje se na rozšíření čtenářství a vztahu ke knihám. Bezplatné půjčování knih, případně časopisů. Služba je poskytována zdarma. Projekt začal v Mikulově a nyní je do něj zapojeno přes 80 nádraží v celé České republice.